herec Roman Vojtek, naším hostem ve vysílání Rádia Impuls. Už to rozjel na Instagramu, zdravíme tě, Romane. No jasně, já jsem udělal živé vysílání na svém Instagramu, že všichni měli možnost vidět tu skvělou dikci, která tady před chvílí zasněla, na rozdíl od mé mluvy, která tady zaznívat bude později. Ne, zvládnul bys to, teď si to dokázal. Kolik lidí tě tam sleduje? 50 tisíc. To je slušná porce. Teď si nám zvýšil poslechovost. Jo, no, takhle, tak to jsem rád. Nás tak průměrně poslouchá asi 200, 250, tenhle ten pořád. Jo. No a neočekávám, že jsou to ti, kteří tě sledují, takže děkujeme. Takže teď budete mít 300. 300. Mám takový problém. Moje platební karta nelze platit tím čipem, ta bezkontaktní karta přestala fungovat. Musí se vždycky zasunout do toho... Ano, terminálu. Vždycky, terminálu, ano. A já to mám u té banky, jejíž ty si tváří. Stává se ti, že se na tebe občas někdo takhle obrátí, abys to vyřešil? Hele, to moc ne, to seš první, ale samozřejmě to vyřeším, jestli ano. Chceš, protože to není žádný problém. Ale spíš se mi stalo, byl jsem několikrát na pobočce něco vyřizovat, protože tam samozřejmě mám účet. A když jsem tam vešel, tak jinak jsem se zhrozil, protože všude jsou ty moje obrovský plakáty. A pak ty lidi, když mě tam viděli, tak říkaj, pane bože, co ten tady dělá, on se jde půjčit, nebo jako to je jeho. To je takový zvláštní reakce, ale je to takový zvláštní, jako vidět se v bance v té nadživotní velikosti. Roman tady říkal už o té reklamě, ale má to jednu zajímavost. Je třeba si všimnout toho, že Roman v té bance, na kterou tu reklamu dělá a její šetváří, má zároveň účet, takže to není jen tak samoučelné. A předtím, řekni to, jak jsi dělal na to kafe. No. Tak to bylo taky tvoje oblíbené. No jasně, no to, když už člověk nebo herec nebo kdokoliv z naší branže se rozhodne dělat reklamu, tak si musí dát na váhu, jestli to pro ně má smysl nebo nemá, protože to jsou věci, za které se stydět nemusím a používám je. Tak jsem se rozhodl, že jo. A jak dojde k tomu oslovení, jo? Kdyby mě chtěli oslovit, abych poznal ty příznaky, že přijdeš na přepážku a oni ti řeknou, pane Vojtek, prosím vás, úplně si nejsem jistý, jestli tehdy existovaly přepážky této banky. Myslím si, že ne, že to právě rozjížděli. Ale prostě mi někdo zavolal, že jsem jeden jako z nějakých jako ve výběru těch polobrit. Aha. A že jestli bych se s nima nechtěl sejít. Bylo to zajímavé, protože to bylo na Silvestra. A jsi myslel, že se tady dělají legraci? Ne, to mě ani nenapadlo, vidíš, člověče. Ale bylo to na Silvestra a já jsem přišel do sídla této banky, tam sedělo v nějaký zasedačce asi 15 lidí a zkoumavými pohledy mě takhle jako a říkali si, je to ten pravý či ne, či to není ten pravý, který naší bance pomůže. A pak teda samozřejmě poznali, že ano, že jsem ten pravý. Ale nebylo to jako tak jako příjemný tam sedět a vidět a cítit ty pohledy. Ale dobře to dopadlo. Jako u maturity. Ty hraješ s naším kolegou Petrem Ondráčkem už dlouho představení, miluji tě, ale dneska zrovna tady v Praze v Palace. Ano, ano. A to je takový úspěch, když se to hraje 15 let, nebo v čem je úspěch toho představení? Jednak je to strašně dobře obsazený. Hrají tam skvělí herci. Myslím si, že se budete smát. Ne, my jsme čekali. Chceme pokračovat, nebo? To byl jako form, ale jak obsazený to krásně. Hraje tam Lumír Olšovský, Teleska Kostková, Danka Šinkorová, Katka Šildová. Petr Vondráček hraje na piano, máme tam i houslistku, je to taková malá komorní muzikálová hudební komedie. Nemá děj, my tam hrajeme každý asi 10, možná 12 rolí. A jsou to takové úryvky ze života muže a ženy, z jejich vztahu, různých mužů a různých žen. Od prvního seznámení přes první sex, manželství, stereotyp manželství, až po to, jak se dědeček s babičkou seznamujou spolu na pohřbu někoho jiného. Takový jako průřez životem. Velice vtipné, jako celé je to vtipné. Ale... Jo, je to krásně napsaný, to je ten největší úspěch, to je tak dobře napsaný, já jsem nehrál v ničem zábavnějším nikdy v životě. Romane, řekně to, když jsme u té dopravy 007, jak jste jeli do Brna s tímhle představením a zůstali jste v koloně. Tedy ne vy jste to stihli, ale ten máš doprovodný vůz, který vezl rekvizity. Ano, D1 opět nesklamala, takže poté, co jsme asi dvakrát objeli, jsme za 10-7 přijeli k Bolkovi do divadla do Brna, ale nepřijel ani technika, ani mikroporty, kostýmy, maskérky, rekvizity, nic prostě. Takže jsme stáli úplně na prázdném jevišti
tak jsme poprosili lidi z toho divadla, aby otevřeli svůj kostýmní fundus, tam jsme si prostě sebrali nějaký kostýmy, paruky, rekvizity, které jsme si mysleli, že bychom mohli potřebovat, a předstoupili jsme před lidi s nabídkou kvalitního představení, ovšem, že nevíme, jako, jak to bude, jak to dopadne. Neměli jsme fakt ani, že tam hodně zpíváme, neměli jsme mikroporty, nic prostě, ale tak jsme to dali a dopadlo to moc krásně. Bylo to představení jiné samozřejmě. A nakonec se na to nejvíc vzpomíná. Jo, bylo to dobrý. A sice o tobě mluvíme jako o herci, ale ty jsi zároveň taky muzikant. A tady je třeba, aby si připomněl svoji kapelu Fantastic 80s. Je to tvoje kapela nebo tam máš kapelníka? Mám tam kapelníka. Já takovým muzikantem rozhodně nejsem. Já jsem samouk na několik nástrojů, takže hraju rád, ale určitě bych s tím nikdy nevystupoval. Vítek Fiala, který hraje s Petrem Vondráčkem v Lokomotivě, tam hraje taky u tebe. A to je kapelník. To je kapelník. Vítek Fiala, baskytarista. Jednou jsme se takhle picli a já říkám, hele Vítko, mám takový sen. Já jsem od malička chtěl být zpěvák a mi se to nepovedlo. Já hraju divadlo, vůbec nevím proč. Ale baví mě to, ale chtěl bych jednou mít tu kapelu, a protože jsem vyrůstal v 80. takže na té hudbě. Já bych chtěl hrát hity z 80. let. A on říkal, já taky. Tak jsme napsali na papír asi 25 písniček, no a za měsíc jsme hráli. On sehnal kluky, ty se to naučili, měli jsme 3 zkoušky a začali jsme vystupovat. Ale ta kapela nemá žádnou ambici, ta je čistě pro pobavení na večírcích, mejdanech, plesech, firemních zábavách, městských slavnostech a takhle. Já jsem byla na jednom plese, kde jste hráli. Fakt? A máte tam i takovou super choreografii právě, jakože jí tančil pak celý sál, mělo to skvělou atmosféru. Teda. No tak to je senzační. No to jsou hity jako Relax jsem si tady pracně stáhnul dneska z YouTube, že ti to pustím, že to bude poprvé v rádiu, a teď jsem to ztratil, takže já jsem to šel hledat, to jak jsem odcházel, nepovedlo se mi to. To znamená, že to najdu za chvíli a můžeme si kousek. A propos, máte studiovou nahrávku? Ne, vůbec ne. Jak říkám, to jsou převzaté písničky z 80. hlavně zahraniční, i když tam máme i hity od nás, hrajeme jednu písničku od Jirky Korna a pak můj nejoblíbenější Sanitku, tu snělku. Tvůj čas je pouhé prozatím. Romane, jestli tě neurazí originál, my bychom si ho mohli za chvíli pustit. Nekecej. Fakt. No to je nádhera. Tak vysněná role na divadle, tají se posluchači. Romane, jsi typ na Shakespeara? Ježíš, to ne. A měl bys něco takového, co bys moc rád zahrál? Ježíš, to ne. Takže miluji tě, ale spokojenost. To jo. Já nejsem typ na velké umění. A jak si vzpomínáš na Karla Dvořáka, ptají se posluchači, to tady musí padnout. To je nějaký spolužák můj? A to je tvůj spolužák, ročník 64, tak píšou. Upřímně řečeno, je to znovu návrat k seriálu, který teď reprízují v televizi, Vyprávěj. A vůbec další otázka, jestli máš rád tu písničku Michala Hrůzy, která to celé doprovází. Hele, furt jo, pamatuju si na náš první seznamovací mejdan na seriálu Vyprávěj, kde nám byla puštěna. A od první chvíle se mi líbila. To jsou takový ty, podle mě napsala třeba za minutu. No, asi. Tak to jsou takový ty nápady. Ano. Jednoduchý, který přijdou, je vlastně úplně jednoduchá, ale je krásná. A na Karla Dvořáka jsem vzpomínám velice rád, protože to byl seriál, 5leté natáčení, vlastně hlavní role v takovýmhle seriálu, za který se nestydím a mám ho moc rád, tak jenom děkuji osudu, že mi ho přivál. Tak posluchači se to ptají stále dokola, myslím si, že i před těmi 4 roky, kdy jsi tady byl naposled, byly všechny dotazy směřovány na Karla Dvořáka. Přece se tím prolíná jako červená nit ta linka. Zdali tě než to, když tě někdo poznává na ulici a oslovuje tě Karle, teda jestli se to děje? Hele, zas tak často ne, že by mi říkali Karle, to ne. To někdo přijde a řekne, my vás známe z televize, třeba z ulice nebo se seriálu Vyprávy, ale že by nám měřili Karle, to ne, to se mi nestává. Je to honba za takovým tím vyprávěním, které známe třeba od Miloše Kopeckého nebo od Ladislava Chudíka, že lidi na potkání si nechávali stanovit diagnozu. To se tady nestalo asi. To ne, ale stávalo se mi, já jsem před 12 lety tancoval ve Stardance a v té době jsem tam řešil problém se svým kolenem a zastavovali mě třeba rok nebo možná dva na ulici většinou starší dámy a svěřovala si mi se svými zdravotními problémy s koleny a kyčlemi a jsem nechápal, proč vždycky řekl, no my jsme to viděli ve Stardance reportáži, ale já to mám taky, musím pod kudlu a teď, takže tohle jo, ale s Karlem tyhle příhody nemám.
Posloucháte Rádio Impulse, Romana Vojtka, který je naším hostem. Uteklo nám to, uteklo 40 minut pryč. Romane, co teď tvoříš? To se ptá našeho zvukového mistra, jeden jeho bývalý kolega. Vždycky, na čem pracujete, mistře? Takže se ptám tebe, na čem pracuješ, mistře? Já musím posekat, mám hrozně vysokou trávu, vyčistit jezírko. Vřitce. No a pak mám nějakou práci, ale jakou přesně nevím. To znamená, že ještě mě čeká nějaké představení, budu hrát ještě nějaký Mamma Mia, nějaký Miluji tě, ale nějaký moderace, ale o prázdninách toho moc nemám, jenom zpíváme někde, hrajeme s kapelou. Udělal jsem si prázdniny, abych mohl být s dětma a s mojí Petrou, tak se na to strašně těším, že budu mít 2 měsíce prázdnin. To je dobře, a co televize? Televize máme doma, televizi občas běží, jinak teď by něco psali z nějakého natáčení, tak možná něco budu točit, ale spíš budu zkoušet od září po strašně dlouhé době činohru. Hlavní roli v jednom představení, který se asi bude jmenovat stejně jako slavný film s Pierrem Richardem, Nalevo od výtahu, taková komedie. A kde to budete hrát? Divadlo Palas, domovská jakoby, stanice a samozřejmě výjezdy, zájezdy po České republice. No, ale jak jsi mluvil o té televizi, já jsem rád, že ti doma funguje, ale díváš ty se na to vyprávě, když to teď reprízují? Někdy to zkouknu, ale hlavně proto, že třeba to chce vidět dcera. Jo. Že se na to ráda dívá. Já jednou přijel k Petrovi Vondráčkovi, běželo hádej, kdo jsem, a on tam seděl. Podívej, kdo je v telce. Zdravíme Petra. Máme tady vzkaz od Anny, můžu říct, Petřekový, jste říkám správně. Romane, jsi skvělý. Hodně máš po svém pradědovi, ten měl rysku na bradě a krásné ruce. Do 92 let měl dobrou mysl a pevné zdraví. Takže ty znáš Anu Petřekovou. Jaký mám ruce? Hnědý. Opálený. Já jsem čekal, že to je krásný, no dobře. Děkuju, znám Petřeky z místa, odkud vlastně pochází moje máma, z Nového Hrozenkova, z Vranče. A vím, že na Bařinách, to je taková oblast, bydlel můj pradědeček, kde jsem jako malý kluk ještě chodil, trošku si ho pamatuju. Děkuju moc za tenhle vzkaz, udělal mi radost. Znamená to, že máte v rodině dlouhověkost? To si úplně nemyslím, ale můj pradědeček i prababička to potvrzovali, že umřeli opravdu v požehnaném věku. Tak o tom se ještě nebavme na závěr rozhovoru. Přejeme ti mnoho tvůrčích sil a budeme se těšit, že zase někdy přijdeš. Čímž ti moc děkujeme za to, že jsi přišel dneska. Hele, já jsem přijel a zase odjedu. A zase někdy rád přijdu. I kdyby si pak už mohl jenom chodit a nejezdit, tak budeme rádi, když tady objevíš. Dobře. Měj se pěkně, Romane. Díky. Děkuji a zdravím všechny vaše posluchače.